Představení značky Helde. Jedná se o švédského výrobce, který jako první začal vyrábět stroje na zpracování zeleniny. A už to bylo v roce 1941, kdy jako první udělali krouhač zeleniny, pak přišli s kutrama, s kombinacema těchto dvou strojů a také s profesionálním kuchyňským mixérem. Tyto stroje se vyznačují především svojí kvalitou a dlouhou životností a také perfektním produktem ve smyslu krouhání zeleniny. Takže cokoliv, co chcete nakrouhat, ať už to jsou tvrdé nebo měkké suroviny, tak dosáhnete těch nejlepších výsledků právě díky této švédské značce Helde. Dovoluji si před začátkem praktické ukázky těchto strojů představit zde moje kolegy a zástupce firmy Helde, obchodní ředitel Joakim Barič a obchodní zástupce pro Českou republiku a přidružené země Marek Jamroš. Díky těmto pánům máme výbornou podporu pro prodej a za školení a předvedení. Tudíž i dnes toho využijeme a ukážeme si praktické ukázky, krouhání, praktické výhody a další věci, které jsou potřeba pro kvalitní prodej těchto strojů.